My jsme dorazili. Uhu. OK, my jsme dorazili. Škoda, že tady není nějaká formace nebo něco, jako abych udržoval třeba... Mumlinko má neprůstřelnou vestu, pokud se nepletu. Kevlarovou vestu. O co nám tady go? Což je to tady? Jo, tady, v tomhle. OK. Tam byli ty neurotrenéři, nebo jak se to jmenovalo. Zlato! Ne, slačený ko... Můžem to vytěžit a vzít sebou. Můžem, že jo? To pak vytěžíme. Můžem, máme nějaký vytěžař. Darlon je těžař přece. Bude to tady. Hý, to je super. Kde to je? Horník. Darlon a jedle by mohl lovit, těžit. Dobrý. Nemůže. Tak to je super, protože komponenty potřebujeme. Co je tady? Jadejt. To je taky docela vzácný, že jo? Falk je zase pomalej, zase se čeká na Falka. Přepad. Ambush, OK. Smrťák! Měli jsme si vzít Roberta. Falku, sem. Vy, sem. What the... On zasáhl do krku a on je kaput po jednom zásahu, Falk. Eleanor, myslím, že s tím kijem jako můžeš jít zase tak někam dopryč. Pojďte sem. Ty ho zaměstnej. Mumlinko, teď je to na tobě. Jak se to používá, sakra? Tříštivé granáty jako za starých časů. To byl zásah. Jak se to používá? Útočí, vybaveno. No, útočí, ale nic nedělá. Musí být v tomhle? Musí být v tomhle? Asi jo? Já myslím, že ona si popojde. A nepopojde asi, evidentně. Mrskni to po něm. Nepopojde, aha. Kličkuj, mumli! Schovej se, Darlone. Dobrej zásah. Sakra. Ne. Popojdi si. Darlone, co ti je? Astma. Ne, pravá noha. Sakra. Dostal zásah do pravé. Smrt za 23 hodin. Fuck me. Jste si možná měli vzít ty léky sebou. A toho medika možná. Počkej. My můžeme, nemůžeme sklidit tady léky a vylečit ho tím. To bychom mohli, že jo? Otázka je, máme někoho... Darlon? Všichni jsou na trojce, tak dobrý. Všichni ho můžou stejně blbě vyléčit. Počkej, ty se musíš... Nestřílej na Mumlinku, ty parchante! Mumli, utíkej. Výborně, kdo ho trefil. Hezký zásah. Má to nějakou munici omezenou? Nemá vlastně, že jo, ty granáty. Hoď tam ještě další. Eleanor, ty nejsi teďka zrovna užitečná. Dívá se na mraky, to je skvělý, hele. To je super, že se díváš na mraky, ale... ona nemá lesníka. Máme lesníka? My nemáme lesníka. To nevadí. Tebe. To je asi jedno, co tomu dám. Pojď.
Mě zajímá, jestli... Už je mrtvej? Ještě není mrtvej. Je mrtvej. no. Falk. Přišli jsme o Falka. Šajt. A na druhou stranu, když už to měl být někdo, tak... Jasný, že Falk, jo. Frakce roj mechanoidů. No, už jsme jednoho smrťáka zabili, to je druhý smrťák, kterýho jsme zabili. Je vtipný, že se zhoršuje, i když je to mechanoid. Ona se není kompletně, tam bude asi nějaká organická látka v něm. Jedle. Ty taky nemáš lesníka, co? Pojď sem. No, teď nebudeš jíst. Mumlinko, pojď se podívat, prosím tě, sem, co tady teda je. Tam bude druhej, ne, smrťák, a mě picne, jako, fakt, že jo. Dá se to takhle udělat, nebo nedá? Ona to nemá, kde to má? Proč to nemá? Ten Darlon umře. Já potřebuji postel asi, co? Nějakou, aby si lehl a pak ho můžete prv ošetřit. A co kdybychom dali místo na spaní? Obyčejný. Dá se to takhle udělat? Zdravotnická, jasně. Běž. Jasně. Tak. Pojď sem. Ona nemá doktora. Jo, ona jediná nemá doktora. Fuck. Co se stalo Falkovi? Roberte, proč furt odcházíš? Kam furt odcházíš? Vždycky odcházíš v tom nejlepším. Falk byl zabit. OK. Zabil ho smrťák, byli jsme přepadeni. Vždycky 5 minut sleduješ a na 20 minut odejdeš a pak přicházíš o to nejlepší. Tady už nikdo není, super. Bude, ponese to Mumlinko, protože evidentně asi jako jediná nejspolehlivější v tomhle. Co to je zač, pemikan? Kdo to zahodil? Jo, jedle, protože jsem mu řekl... Zvedni pemikan, prosím tě. A jedle už ho jde léčit. Yes! Nice. Chudák Falk, no jo. Co se dá dělat? Škoda, že to nebyl ježík. Ale teda, pardon. Měl jsem jídlo. To tě omlouvá, hele. Přestaň Eleanor to tady zametat. Posekat. Proč tam není sklidit? A zrovna Darlon je náš ten? Horník. Jedle. Jedle, pojď to prosím tě. Kam jdeš? Co jdeš dělat? Dívá se na mraky. Proč se všichni koukáte na mraky, blbouni? Pojď sem. Pojďte to vytěžit, musíme vzít komponenty. Eleanor, vezmi bobule, ať to tady neleží. Tohle to... to. OK. Puma, dobrý. Zpět. Kdyby se byl s námi, tak Falk žije, jo. Asi ne, hele. Možná bys ho strefil sám.
Opovaž se, Číčo. Opovaž se, Číčo. To je můj dortík. To bude trvat dlouho, než to natěžíme. Tak je na tom ten Darlun. Teoreticky tady můžeme zůstat, dokud můžu položit místa na spaní pro všechny asi třeba. Kde to je? Tady to je. Když budou chtít spát. Nevím, jestli tady strávíme noc. Darlun, ne, vlastně Darlun. Eleanor a jedle. Domovskou zónu. A to je dobrý, ona si zametá, ale zase nechci dělat bordel v zónách. Ale může, vybav se, zvedni. Jo, dobrý. Vezmi ten samopal ještě, to chceme si vzít. Zvedni bylinky. Dva komponenty. Můžete vy dvě těžit aspoň? Nemůžete, co? Eleanor může. Vyštěžit. A mumlinko... Co s tebou? Dřevo a uděláš nám dveře. Postavíš. Kdybys tam byl ty jako živej štín, no tak nezemře Falk, ale ty. Sklíc se tam objeví, až to bude nad určitém... No to jo, to já vím, ale jenom ne, že mě jako zarazilo, že tohle to vypadalo už docela... Jako, že to je velký, jo, protože ono se to líší. Třeba tohle to je malý, jako ten obrázek, ty věci, tohle už je větší. A mně přišlo, že už je to dostatečně velký na to sklizení, kde to je nějaká jiná. Jo, tohle třeba se dá sklidit, ale přitom je to... Je to o něco větší, no, tohle je ještě malý. Nic, tak nic. Myslel jsem, že to je větší. Ach jo. Mumlo, přestaň tam chodit, tam je Číča. Co kdyby si šla spát? Ne, ty jdeš krmit Darlona, dobře, nakrm Darlona. A my se tady nemůžeme zdržovat, protože nemáme za stolik jídla navíc, to je ten problém. Jasně, no to já vím, že ten Moogle toho unese hodně, ale my toho za stolik, já tady spíš jde o to, že tady nechci trávit tolik času, vzhledem k tomu, že ten Darlon je zraněný a já úplně nevím, jako jestli s ním můžu jít, nebo nemůžu jít, nebo co. Nebo jestli tady mám počkat, až se uzdraví. Kvalita obvázání 12%. Tyvo. Se divím, že mu to ještě nespadlo, ten obvaz. Ještě uvidíme, jestli se nezlepší Darlon a... Maximálně tady strávíme noc, evidentně asi. Dobrý. Ale ráno vyrazíme. Ráno vyrazíme, uvidíme. No právě, korvoráne, to je to, co... Nazdar for sok. Nazdar soku, vidíš to? Ty jsi tady dlouho nebyl soku, jsi tady sok. Chrníš soku. Kousla tě krysa, málem jsme ti museli amputovat krk. Shiva si myslí, že je zajíc. Aaaaaaah!
Zajček přišel očuchat Darlona. No počkej. No počkej, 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 počkej. Můžu... Ne, zůstaň tady. Stůj, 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 stůj. Fuck. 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 Voda jde k nám. Jep, to nebyl dobrý nápad, to nebyl dobrý nápad. Ne, mumlo. Darlone, belhej. Belhej, ty tam. A já se na to nechci koukat, uložím hru, až to nikdy bude hrát a jako by se to nestalo. A... Jo, Mumlo, to je v pohodě, že zabiješ 3 svý spojence, hlavně, že zabiješ Pum, to je tvoje poslání, jo. Ona to má jinak, no. Pětadvacet bytíků od Mumly. Díky Mumly. Eleanor je mrtvá. Shite. Kdo měl Eleanor? Tommy, že jo? Aj. Darlonovi se nic nestalo, super. Ale Pumu to nezabilo, to si děláte srandu. To stačí, že jo, takhle. Nebo ji nemusím verbovat už. Střílej. Ty radši nestřílej. Co jdeš dělat? Konzumuje bobule. ne. Moje holka, ne. Roberte, ta by tvoje nikdy nebyla. už je mrtvá? Já jsem věděl, že mám natěžit dřevo a postavit tady pitomí dveře, protože ta Puma mi bylo jasný, že nám tam vleze. OK. Tak Darlon se vyléčil. Čtyři malí kolonisté spali v domě. Mumla hodila granátem a zbyly jenom 3. Tři malí kolonisté spali v jednom domě. Mumla hodila granátem a zbyly jenom 2. 2 malí kolonisté spali v jednom domě. Mumla hodila granátem a zůstal jenom 1. A ten se napapal bobulí. Oh, fuck me. A teď si jdou v klidu najíst. Ale to je vytěžený? To ona to nedokončila ani ta Eleanor. Doděláme tohle a se jí zametá. Hele, zvedni bobule. Zvedni všechno. Proč má brambory? Jo, ona měla brambory možná, když jsme vycházeli, aha. To kolem ní zametá. Zvedni pemikán, zvedni brambory, tak. A já nedržím shift. Ne. Ale... No. Možná ti radši dáme ten samopal. Tak. Asi bychom měli jít už domů. Asi myslím, že jo. Jsi tam zase lehl. No tak Darlon, no. Tak jsi tam lehl, mu to nevadí, že jo. Eleanor tady mrtvá. Teď otázka, můžeme ji jako vzít s... Směs? Jsem si taky říkal, že bychom si mohli udělat někdy kanibalistickou kolonii. To by bylo fajn. Kanibalistická kolonie by byla fajn, ale líbí se mi, že to tam je takhle hnedka na férovku.
Vidíš, hrob bychom jí mohli vykopat, to je fakt. Kde to já nikdy nevím, v zábavě? Ne, doplňky. Hele, my máme poker table. No. Hrob. Zde zemřela Eleanor. Přestaň zametat, naplánuj hrob. Sarkofágy. Ty jsi furt s těma svýma sarkofágama. To nemůžu přece, když to nefungovalo minule. Hele, pořídíme ji tady, ne, já ji nebudu tahat sebou, ne, pro boha. Tak. Hezky to tam zameď, můžeme tam dát kytky. Nemáme dřevo, no tak nic. Ale na to se vykašli tohle. A že by je mumla. Darlon je farmář. Nikdo není lesník. Mumlo, seš dočasně lesník. Pojď to pokácet. To je pokácet a pak je tam posekej. Tak jako... A na Falka prdíš? Jo, Falka vlastně ještě. Falka jsme zapomněli. Tak. Ještě druhý hrob. A Falka jsem zapomněl už. To dodělej a pojedeme. A zase nám vydrží jídlo, když už máme jenom, když už jsme jenom tři. Musíme brát z té lepší stránky. Teda to by to trvá, než pokácíš strom, to je hrozný. Přestaň zametat, zvedni komponenty, zvedni i tyhle a pak... nelze zvednout. Příliš těžké. To je sprostý. Tak udělej ten... Jo, nemá stavitel, aha, dobrý. Co jdeš dělat? Čistit krev. Uklíte to, nikdo tady nebyl. A vybav, hele, zvedni všechno. Tak, pojď. A uděláme jenom jednu kytku, protože je to 15 na ten květináč. Jak nemám materiál, teď má u sebe dřevo. Ono to ono ta hra to nebere, jakože to má u sebe. Teď můžu. Jestli teďka můžu. Není na skladě. To musí mít sklad. Jako fakt. Ne, nemusím. No proto. A kde je ten? Kdo je? Farmář. Darlon. Tak. OK, lidičkové. Mizíme. Nikdo tady nebyl. Ach jo.